Takže čau, je tu Maty. Čau, já jsem taky Maty. Vítáme vás při super hororovce. Je to super na hovno hra. Jmenuje se to Dungeon Nightmares. A koukejte a poserte se s náma. Můžem? Jo, jdem. Se nechce. Jdem. Utíkej a nikdy se nekoukej zpátky. No, jasný. Noc první ze 7. Oh shit. Kurva. Love. Akorát, že úplně si nevidím. Já taky ne. Fuj, to čo je za špínu. Počkej, ukáž? Co? Víš selfiečko? Taková žirafa. Žirafa, to nic není. Ale kámo, To je tak hnusný. Mimochodem včera jsem to hrál asi minutu a prostě vůbec. Daj. Fuck. Co to je? Zapni svíčku, ať viděj. Jakou svíčku? Cčko? Aha. Počkej, tady jsou dveře. Otvoríme dveře. Přemýšlím, jestli nebylo lepší, když jsi měl za sebou. Ne, otvoříme Kamo, dveře. ale tam bude. Co tam bude, vole, co by tam bylo? What the fuck? A svíčka už nic? Děláte si prdel. Čo? Oh. V pohodě. To je v klidu. To je v klidu. Hej, to čo je? Potrubí. Co to bylo, ty vole? Předtím, jak to zaslo? Nevím. Výpadek proudu. Výpadek svíčky. A máme mapu. Jo. Oh shit. Ok, jdem rovně. Kam jdem? Jdeme sem. Doleva? Ne, doleva. Prohledej tu místnostku. Oukle, tam bude nějaká Ne, vole. špína hnusná, vole. No, dovnitř, vole. Ničeho se nebojíme. I když jsem vyklepanej. No, super, nic tady nebylo. Jdeme sem, sice nevím kam jdem. No, jdeme do velkého sálu. Nechčum tam, vole. Ty vole. Běž. Kámo, tady bude sučina. Taká špína hnusná, malá. Cčko? Ne, on rozsvítí. Tady to je velký. To jsou textury. To je v pohodě, nic tady není. Daj mi money. Sudíčky. Já jsem posranej. Skoro tě neslyším, jak to tady řve ta hra. Money. Went to, cože? Souskesa? Sokrate. Mapa. Kam jdem? Já bych to vzal doleva. Tam? No. Ouklej. Ježíš, další dveřičky. Tam je nějaká... Není. Take money. Kamže? Mně to je jedno, víš kam chceš. Ten doleva. Jo, ten proč tady fakt nic není vidět. Ne, rovně. Ouklej. Jak kdyby mě tady zučela moucha. Kurva, otvor. Shit. Oh, Shit. kokos. To se nedělá, kamarádovi. Ty špína, vole. Co tady volíš? Ona tam byla. Taká špína. Chuj. OK, jsme v pohodě. Fuck. Jak si ti klepou ruce, ne? Kámo, dvoje. Ta levá. Jo. Ta levá se v vrtě klepe. Počkej, když jdeme zpátky. Jo, Tam. to zpátky. Teďka tady zase. Tam lež. Ty kokos. No dobře. Nevím. Jo, jdem doleva. Doleva. Tam bude něco velkýho. Taký drak.
Do prdele. Proč tady? Do prdele. Nemám rád život, špritujem. Ty kaka! Ne. Nekončí to. Ty kokos. Co to je za mrtku špatou? Ježíš, ty už nemůžeš. Zavřem se. To špatná, vole. Nebudeš. Taky. Tak to ništ. Tak to ništ. Kámo. Kámo, teď jsi ten první klepat. Ty vole, jak jsem se fakt vrtěl lektu. Chuja ty zvuky hlavně. Jak to otočil, ne úplně, jak to bylo zpátky. Já bude tam bude něco. Ty pojď tady, anebo pojď tudy. Že tady bude ta svině někde. Okej. Ty Fuj, tak teď kokos. do gatí, kámo. Šťáhníme si se v pohodě, Katě. Ježíš. Ale úplně zničil. Co? Zvuk? Teď zas. Někdo blije. Špatně jako mě. Před chvilkou. Okej, pak půjdeme doprava nebo doleva? Jak se za doleva? Větší místnost, větší příšerky. Jo. Nevím. No tak ale tady ty velký tam byl ta chuja špatná. Opálená. Dlouho nás... Bednička. Čím teďka z bednička, že se ani vyskočí. Give me money. Zlatá cíla vyskočila. Zlatá byla si cílská, paní Finkové. Dej mi money. Kam jdem dole? Počkejte, proč to... Tady lítá moucha. Ty kaka! Co poješ, Kurva! Fuj. Uklid se někam. Aha. To je ono? Dej mu poštářek. Kam jdem? Zase špatně. Musíme jít tam, jak na mě vyskočila. OK. A pak budeme kam? Doprava, doleva, tam. Doprava. Tam doprava. Teďka zase něco vyskočí? Nic. Níž. Vy mě klamete, hajzlové. Má zase něco jaká. Ne. Ne. V pohodě. Úplně v pohodě. To smrdím já, že se mnou furt tatá. Ale C? No toho teda vidíme. Kam jdem? Velký dveře. Big doors. Big scare. Big... Koukni kam jdem. Radši. Nevím. No, To vadíš. úplné rici. Tady něco bude, kámo, ti říkám. Potruby tady zasyčí. To říkám. Jdem doprava? Ne. Tak dobře. Dobře. Už mě to nebaví. To nuda. Ty vole, já se naplej jak debil. Já taky ale. Ne, tam nechoď, tam blije. Necho blej. Necho. Ty vole, já nevím kam jdem. Kam mám Dobře, dojít? dolů jdi. Kam? Tam jak jsou ty dva sály. Jako až sem? Kontrolně, jo. Jako až tam? Jo, půjde. Kokos, to nelíbí se mi. Ne? Vole. Co? Rozsvíť. Už mám. Pářu kaloty. Rozsvíť. Teď jsme velký síni slávy. Teď se kouknem. Rozsvíť. Nebudu. Jo. Money. Takový cihly, tyjo, kdybych to tahal, bych to po té obludě hodil a posral bych se ještě. Svíčka, se mi líbí. Oh shit. Ne. Ne? Pušinku. A v pohodě, kamarád. Tak jdem tam. Jestli mě tady něco čapne, tak já neuteču. To se otvírá nějak moc rychle. Dobře. Již bedná a jumpscare jak... Co tam je? Ništa. Ježiš, jste hajzlové, svíčka, many, já tam něco bude, nebude.
Dead is only the beginning. Začínám umírat. Ne, tady už jsme. A už tam Ale nebude. máš 3 svíčky, máš 3. OK, Stůj. rozsvítíme. Stůj. B to blow. Co to bylo? C? Blow. Jo, to je zasnout. Ty špina, já ti říká, ať tam stojíš a ty mě poslo. Vole. Hajzo. Tady něco bude, kámo. Tam bude, tak umrem a to nevadí. Je to jenom hra, nemáme se čeho bát. Nemáme se čeho bát. Kdy to Vůbec. ukončíme, už je 11 minut točíme. Ty vole. A vůbec jsem se zatím nelek. Tam Oh, Nice to meet you, fucker. Stůj. Vyber tu bednu. A jo. Ty hajzle. Hodím to pod tobě. Drhej. Počkej, mapa. Jdeme rovne. A jdem do toho sálu, kde byla ta No, jestli tam bude ta někdo blije. No. Teďka vyběhne na mě. Ne. To čo bylo? Shit. Zdrhej. Nech mě! Ne! Fuck yeah. Jsme mrtví? Jo. Asi jo. Ještě hrát ty, nebo? Ne. Ne? Ne. Tak to ukončíme. Končíme. Že díky, že jste se na to koukli. Nebáli jste se jako já. Pro vás like. Ne, ty vole. No a můžete komentovat, můžete followovat, Vole, followuj na Twitteru, vole. můžete se kouknout na Matesův channel, link bude v popisku. A tak se zase někdy uvidíme, nějaký stoce smradlavý, každý blije, každý na mě kouká. A ven, pryč. OK, čau. Že to tady já. Jo, je to 13 minut. To je sníž do jdi do s tímhle hajzlem, vypadni. No vole, fuj, blbečku. Matej, No, nejlem se na mě. tak to. Tak počkej, něco ti tam, no. Radši.